Čau lidi! Dneska si ukážeme, jak vytvořit graf funkce, která má v sobě odmocninu. Bude velký rozdíl, jestli ta odmocnina bude sudá nebo lichá a hodně využijeme to, co jsme se naučili minulé video, tedy inverzní funkce. Jdeme na to! Než se pustíme do odmocnin jako funkcí, tak by bylo fajn si vůbec připomenout, jak ty odmocniny fungují. Co vůbec odmocnina dělá? Když vezmeme to, co známe asi nejlépe, což je druhá odmocnina, tak Odmocnina se vždycky skládá z toho znaku odmocněny, který mi říká odmocňuj, potom z čísla na ocase té odmocněny, které mi říká, kolikrát mám odmocňovat, a potom číslo v té odmocněně, které odmocňuji. Druhá odmocnina se mě tedy ptá, jaké číslo musím umocnit na druhou, abych dostal 16. Máme dvě varianty. Buď to bude čtyřka, nebo minus čtyřka. A to proto, že 4 na druhou, tedy 4 x 4 je 16 a stejně i minus 4 na druhou, tedy minus 4 x minus 4 je 16. Co ale musím podotknout, tak ty druhé odmocniny mají určité omezení. Pod tu odmocninu nemůže přijít záporné číslo. Nula tam ještě přijít může, to je v pohodě, protože odmocnina z nuly je nula, protože 0 x 0 je 0, ale už tady nemůže být záporné číslo. Třeba kdybychom tady dali odmocninu z minus 4, druhou odmocninu, tak hledám, co? Ta odmocnina vlastně po mně chce, abych našel dvě stejná čísla, která když spolu vynásobím, tak dostanu minus 4. Problém je v tom, že čistě teoreticky by to mohla udělat asi dvojka nebo minus dvojka, abych dostal 4, ale součin dvou stejných čísel, mi vždycky dá číslo kladné. Jo, 2x2 2 je 4 a minus 2x minus 2 je taky plus 4. Minus 4 bych dostal jedině součinem vlastně dvojky a minus dvojky, ale to už hodně nejsou stejná čísla, takže proto u sudých odmocnin pod tou odmocninou může být pouze nezáporné číslo, tedy 0 a kladná čísla. Sudé odmocniny ale nemusí být pouze druhé, můžeme mít i vyšší, třeba čtvrtou odmocninu, ze 16. No, hledám číslo, které když umocím na čtvrtou, tak dostanu 16. To bych řekl, že může být dvojka anebo minus dvojka. Protože 2 na čtvrtou, tedy 2 x 2 x 2 x 2 je 16 a to samé platí pro minus dvojku. U lichých odmocnin je situace podobná v tom, jak se ty odmocniny vypočítávají. Třeba třetí odmocnina z 27, tak ta otázka je zase stejná. Já se ptám, jaké číslo musím umocnit na třetí, abych dostal 27. No tady odpověď už je pouze jedna. A to je trojka. Ja, protože 3 na třetí, tedy 3x3x3, x 3 x 3 je 27. U lichých odmocnin, ale do té odmocniny můžu klidně spát i záporná čísla. Třetí odmocnina z minus 8 je minus 2 protože minus 2 krát minus 2 krát minus 2, tedy minus 2 na třetí, je minus 8, protože součin těch prvních dvou čísel vyjde 4 a krát ještě jedna minus dvojka mi dá těch minus 8. Díky tomu, že počet těch násobících se členů je lichý, tak je možnost tam dostat záporné číslo. A stejně jako u těch sudých odmocnin nemusíme mít pouze třetí odmocněné, ale i vyšší, třeba Pátá odmocnina z 32 je 2, protože 2 na pátou je 32. Teď se pustíme do odmocnin a jejich funkcí. Bude to vypadat tak, že y se bude rovnat druhá odmocnina z x. Teď mě bude zajímat, jak paragraf druhé odmocniny. A vlastně ta funkce mi bude házet hodnoty té odmocniny podle toho, jaké číslo já dám pod tu odmocninu. Takže si uděláme takovou tabulku. Zmiňoval jsem, že do sudých odmocnin nemůžu dosazovat záporná čísla. To má za následek tu skutečnost, že definiční obor sudé odmocniny jsou čísla od nuly do nekonečna. Protože tady hold nemůžu dosazovat záporná čísla a proto v té tabulce mám čísla od nuly vyše. Když do té odmocniny dosadím nulu, tak druhá odmocnina z nuly je nula. Druhá odmocnina z jedničky, je jedna. Druhá odmocnina ze dvou, tak to se odmocnit nedá, to prostě hol je odmocnina ze dvou. A to samé platí i pro odmocninu ze tří. Druhou odmocninu ze čtyř ale vyčíslit umíme, to víme, že je dva. A druhá odmocnina třeba z devíti jsou tři. No a když tyhle ty body vyneseme do grafu, tak nám vyjde takováhle závislost. Toto je graf druhé odmocniny z x. Vidíme tady všechny ty body, které jsme si vypsali v tabulce. A taky vidíme, že ta funkce začíná až u nuly, co se x týče. A ona roste dál takto nahoru tímto směrem. Jo, tady máme jenom vyřez toho grafu. Vyšší odmocněny jako čtvrtá, šestá, osma. Tvar toho grafu mají velmi podobný, akorát je třeba trochu ploší. Teďka se podíváme na liché odmocniny a mrkneme se konkrétně na graf třetí odmocniny z x. Řekli jsme si, že její definiční obor není ničím omezen, že do ní můžu dosazovat jakákoliv čísla. Okay? Takže definiční obor jsou reálná čísla, a opět si zde uděláme tabulku s konkrétními hodnotami pro tu funkci třetí odmocnina z x. Když za x dosadíme minus osmičku, tak z předešla už víme, že třetí odmocnina z minus 8 jsou minus 2. Třetí odmocnina z minus 1 to je minus 1, protože minus 1 na třetí, tedy minus 1 x minus 1 x minus 1, je minus 1. Třetí odmocnina z 0 je 0, protože 0 na třetí je 1, třetí odmocnina z jedničky je jednička, protože jedna na třetí je jedna. A třetí odmocnina z osmi jsou plus dva, protože dvě na třetí je osm. Když si zase vyneseme graf, tak nám vyjde takováto křivka. Už má větev i do záporné oblasti. Vidíme, že ta levá větev je vlastně velmi podobná té větvi vpravo, jenom je středově symetrická, a taky tady můžeme najít všechny body, které jsme si tady vynesli do grafu. Ja, takže tady minus jednička to sice není vidět, ale je tu. A třetí odmocnina z minus osmi jsou opravdu minus dva. Vyšší odmocniny jako pátá, sedmá, devátá by měly graf velmi podobný, ale jenom trochu ploší. Ja, nic víc v tom není. Co se týče vlastnosti těch odmocnin jako funkcí, tak všechny grafy odmocnin jsou prosté funkce. Každá hodnota y je dosažitelná pouze jedním x. Jinými slovy, když povedu rovnoběžku s osou x, tak vždycky dostanu pouze jeden průsečík s grafem té funkce. Obě dvě ty funkce jsou rostoucí. Grafy sudých odmocnin jsou omezené z dola, protože ty funkce furt rostou, ale mají omezený definiční obor, takže oni od někač jako korůst začínají, ale prostě už pod určitou hodnotu nejdou. Naopak vůči tomu grafy lichých odmocnin jsou neomezené. Proto také mají obor hodnot reálná čísla. Co se týče sudých odmocnin, tak pokud zde není nějaký posun, tak ten obor hodnot je interval od nuly, včetně až do nekonečna. Ty sudé odmocniny nemají vlastně žádný graf v záporných oblastech, takže nemají symetrický definiční obor a ani se tu nemůžu bavit o tom, jestli ta funkce je lichá nebo suda. Prostě není. Co se týče těch grafů lichých odmocnin, tak pokud jsou neposunuté v tomto základním tvaru, tak jsou to funkce liché, protože je tady středová symetrie. Vidím, že když vemu ten bod třeba 1, 1 a tady spustím úsečku skrze bod 0, 0, tak dojdu k středově symetrickému bodu minus 1, minus 1. Nakonec bych se rád zmínil o vazbě funkcí odmocnin na funkce kvadratické a vyšší polynomické funkce. My totiž velmi rychle zjistíme, že například u té druhé odmocniny, že ta druhá odmocnina je funkce inverzní k funkci x na druhou. Proč? Když si zapíšeme tu kvadratickou funkci, tu základní y rovná se x na druhou, tak co ta funkce dělá? Já za x dosadím dvojku a ten funkční předpis mi vyhodí y hodnotu podle toho předpisu 2 na druhou, že je 4. Co by měla dělat inverzní funkce? Inverzní funkce by se mě měla zeptat, co já Musím dosadit, abych dosadil čtyřku. Dvojku. A nedělá to náhodou odmocnina? Odmocnina ze čtyř, že jsou dva, dělá. Jo, takže tímhle jednoduchým způsobem si můžeme ukázat, že to jsou inverzní funkce, anebo tím složitějším způsobem, a to je vlastně vůbec vytvoření inverzní funkce k té funkci x na druhou. A víme, že inverzní funkce se vytvářejí, takže prohodíme proměny. Takže x rovná se y na druhou. Problém je ale teďka v tom, že já, pokud bych chtěl vyjádřit to y, abych měl předpis té inverzní funkce, tak musím odmocnit. No, levá strana půjde odmocnit v pořádku, ale co je odmocnina z y na druhou? No, bohužel absolutní hodnota z y, protože. Já nemůžu si být vůbec jistý, jestli to y je kladné nebo záporné, protože v obou dvou případech jo, minus y na druhou i plus y na druhou je y na druhou. Takže proto tady musím dávat absolutní hodnotu. A i když vám to teďka pravděpodobně vůbec, ale vůbec nedává smysl, tak nám odpoví graf. A když se podíváme na tady tu parabolu, tak to je ta parabola y rovná se x na druhou. To je klasická funkce. Když to přehodím, dostanu tady tuhle tu závislost, x rovná se y na druhou, což je teďka tady tento graf, jo, symetricky podle osy prvního a třetího kvadrantu. Potíže v tom, že to není funkce, protože jednomu x odpovídají dvě y a důvody skryty v tom, že tato funkce není prostá, já když tady udělám rovnoběžku s osou x, tak mi tady vzniknou dva průniky. Jak už jsem naznačoval ve videu o inverzních funkcích, tak já můžu udělat tu inverzní funkci pouze z prostého úseku té funkce. Takže my si tady můžeme vyznačit pravou větev té paraboly a k této větvi už ta inverzní funkce vytvořit i jde. To bude tady tato modrá funkce, a vidíme, že to je přesně graf druhé odmocniny z x. Takže v tomto smyslu je druhá odmocnina inverzní funkcí k tomu prostému úseku funkce y rovná se x na druhou. Když se podíváme na souvislost lichých odmocnin a lichých mocnin, tedy třeba x na třetí a třetí odmocniny, tak tady to bude řádově jednodušší, protože když si vezmeme funkci y rovná se x na třetí, a budeme se snažit z této funkce udělat inverzní funkci, tak jak to uděláme? Prohodíme proměné. Pokud chci vyjádřit y, tak celou rovnici třikrát odmocním. Tím pádem na levé straně bude třetí odmocnina z x a na pravé straně bude třetí odmocnina z y na třetí. Na třetí se vyruší, protože tady si nemusím lámat hlavu s tou absolutní hodnotou jako u té druhé odmocniny. Pokud by tady bylo prostě záporné číslo, tak že jo, minus 2 na třetí je minus 8 a třetí odmocnina z minus 8 je zase minus 2. Takže tyhle ty dvě operace se vzájemně vyruší, aniž by měly vliv na to číslo, které stojí pod tou mocninou. Takže v klidu můžu ty třetí mocniny i odmocniny smazat. Dobře to jde vidět i na grafu, protože na něm vidíme, že ta funkce y rovná se x na třetí je prostá. Každá hodnota y je dosažitelná pouze skrze jedno x. A ta funkce třetí odmocnina z x je přesnou symetrickou kopií podle osy prvního a třetího kvadrantu. Tím pádem o grafech odmocnin už víme úplně všechno a já se těším na slyšenou u dalšího videa, ve kterém se naučíme, jak tyto grafy posouvat. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.